koncertu může vyhrát téměř každý, ale oni za chvíli přijdou i parádní skupiny, třeba Martina Stráníka. Uvidíme, já zatím typuju Martina, ale myslím, že nemusí být zase tak jednoduchý. Přijde z hry, to už je to kulezecká disciplína, že? A je to zajímavé. No, my víme, že se nám to jak máš rád křivé z hry? No moc ne, mě to zajímá. No, víš to. Tak já mám třeba křivé z hry docela rád a myslím, že rekord momentálně drží ještě má bol. Udělat 20 hitů těch křivých, tak to člověka uraví. Je to možná jedna z nejúnavnějších disciplín, která zároveň potom hodně záleží, jak má člověk natrénován. Tady vás neuděláš zimu na jedné ruce, děláš to na počasí? Tak zimu na jedné ruce je totálně technická záležitost, pokud to děláš dynamicky, tak vlastně nemá žádný ani druhý hoj. Vlastně na jedné jsem vlastně dva měsíce jenom zimoval, protože jsem měl hraně kolena a myslím, že můj rekord podařil 16 minut. Ale to opravdu jako nemá rozhodnění to společního. Dělám to dynamicky, jako si vstali z kvůli dělat třeba.
slyšel, ne? Jeden!